Dobrý den, milí diváci, vítejte u pořadu Napřímo. Naším dnešním hostem je europoslanec za KDU-ČSL, pan Tomáš Zdechovský. Dobrý den. Dobrý den. Pane Zdechovský, vás za 2 týdny, tedy lidoveckou stranu, čeká volební sjezd a možná překvapivě se váš stávající předseda Marian Jurečka rozhodl znovu obhajovat svůj post, a to přesto, že nesplnil ty 3 podmínky, které si vlastně na začátku roku dal, které se týkaly toho, že byste měli mít vlastně 2 europoslance, posílený senátorský klub a minimálně 1 hejtmana znovu zvoleného. Tak co vy na to říkáte, na tohle rozhodnutí? Víte, každý se může rozhodnout, jak chce. Ukáže se na sjezdu, jestli má šanci, nebo jestli ten sjezd to vyhodnotí, že ty podmínky splnil nebo nesplnil. Za mě je nesplnil a uvidíme, co se bude dít. Ono vlastně uvnitř té vaší strany už delší dobu jsou různé takové spory mezi tím více konzervativním a více liberálním, jestli to tak můžeme nazvat, křídlem. Ty spory trošku probublávají navenek, možná to tu stranu trochu i poškozuje v očích voličů. A dost lidí vlastně upínalo pozornost k Janu Grolichovi, zvláště poté, co získal takový silný mandát právě v těch krajských volbách, a čekali, že to bude on, ten možný nový hejtman, a že vlastně se ukáže, které to křídlo tedy v té straně převládne. Tak tenhle scénář tedy odpadl, protože Jan Grolich vlastně se rozhodl nekandidovat. Je to podle vás škoda? Určitě. Já si myslím, že KDU-ČSL potřeba nový impuls. Potřeba někoho, kdo přijde, kdo bude mít drive, kdo prostě bude vizionář, kdo v té straně udělá trošku, bych řekl, jako pozitivně vítr. To není dělení mezi konzervativní a liberální. Každá strana má vlastně v tom svém spektru konzervativní i liberální politiky i voliče. Když si vezmeme ODS, TOP 09, všechny strany, ano, vlastně má to spektrum poměrně široký, není tam jenom určitý druh voličů, ale myslím si, že u nás není problém úplně to, že bychom neměli, jakoby, nebo že by se tam byla nějaká válka mezi konzervativci nebo liberály. U nás je problém to, že my nedokážeme voličům vysvětlit, proč je důležitý volit lidovce. A to si myslím, že musíme na tom sjezdu hlavně změnit. A to musí být ta message, se kterou odejdeme z Olomouce, kdy řekneme voličům, podívejte se, pokud chcete bezpečnost, pokud chcete ekonomickou prosperitu a pokud chcete stranu, která myslí vlastně na ty sociálně zranitelné, tak jsou tady lidovci. A to musíme pořád opakovat a to se musí naučit všichni politici od předsedy až po posledního člena říkat lidem ve svém okolí. Takže myslíte si, že taková ta kulturní témata, tak někdy se tak nazývají, jako jsou třeba vlastně sňatky stejnopohlavních párů a podobně, takže to by neměla být ta témata, na která vy se zaměřujete? Tak já si myslím, že žádná strana nemá opravdu v poslanecké sněmovně někoho, kdo tak otevřeně jako deklaruje svoji příslušnost k LGBT komunitě, jako je jeden z našich kolegů vlastně z Moravskoslezského kraje, Jirka Navrátil. Za mě osobně si myslím, že tohle není hlavní jako téma. Podle mě lidi daleko víc trápí to, jestli opravdu budou mít na svačinu pro děti, jestli opravdu si budou moci tady dovolit nějaký, bych řekl, kulturní život a jestli opravdu třeba jim nezdraží cena nájmu nebo čehokoliv do dvojnásobné výšky a jestli bude v České republice bezpečno. To, jestli opravdu bude se něco nazývat svatba nebo se to nebude nazývat svatba, to zajímá strašně malou skupinu lidí a ukazují to veškeré výzkumy. Tak když mluvíte o tom zdražování, tak my jsme tady měli včera Tomia Okamuru a ten právě tady horoval, jak 5koalice, teď už tedy 4koalice vlastně pro lidi všechno zdražila, jak se jim teď žije mnohem hůře. Tak je to vlastně i důvod té vaší klesající popularity, že si vás lidé spojují tady s tou koalicí Spolu a s tou teď už tedy jenom 4koaliční vládou, která podle nich mnoho věcí vlastně zdražila? Já si myslím, že nejvíc zdražily japonský obchody s japonským zbožím, takže ty vlastní Tomio Okamura, tak tam možná to vidí, ale jinak si myslím, že kdyby nebylo zatažený počasí, tak řeknu, že strávil hodně času fakt na sluníčku. Existují tvrdá data Českého statistického úřadu.
který jednoznačně říká, co se zdražuje a co se zlevňuje. Samozřejmě dneska máte nejnižší cenu třeba pohonných hmot za posledních x let a můžeme se kouknout, že hodně věcí také šlo prostě dolů. Sezóně jde dolů třeba ovoce, zelenina, některé druhy potravin. Já si myslím, že se všechno nezdražuje. Prostě ano, byla tady velikánská inflace, ale ta inflace byla roztočena tím rozhazováním peněz v období covidu. Na druhou stranu neexistovalo moc receptů, jak zachránit ekonomiku v momentě, když ta ekonomika je z velké části paralizovaná tím, že nemůžete třeba svobodně cestovat nebo nemůžete chodit do práce. Takže z mýho pohledu ta koalice udělala spoustu pozitivních kroků a jedním z těch pozitivních kroků je zastavení té velikánské inflace. Za tohle bych určitě koalici pochválil a tohle si myslím, že je jako dobrý krok. To, co koalice současná neudělala, tak to je prostě komunikace. Prostě měla jednoznačně říct, tohle jsou naše témata, tohle jsme prosadili a vysvětlovat a já si myslím, že tohle je bohužel věc, na kterou prostě potřebujete, aby všichni ty ministři v té vládě byli týmoví hráči, aby byli schopní třeba v zásadních věcech komunikovat stejně. Ano, vy jste to naznačil, že se vám to vlastně nedaří úplně komunikovat, jestli jste byli v něčem úspěšní, jestli vy tady máte ten pocit, protože lidé evidentně ten pocit nemají. Ukázali to teď krajské volby, kdy opravdu tady byla někde se to nazývá tsunami hnutí ANO napříč těmi krajemi a oni vyhráli ne s těmi krajskými tématy, ale s heslem vrátíme vám, co vám Fialova vláda vzala. Takže uznáváte vy tedy, že té vládě se ty úspěchy, pokud tedy nějaké byly, nedaří komunikovat? Je vidět právě na těch příkladech těch dvou hejtmanů, hejtmana Kuby a hejtmana Grolicha, že kteří oni vůbec nekomunikovali o vládních tématech, komunikovali svoje krajské témata a tam se jim podařilo vlastně přesvědčit ty voliče k tomu, aby jim ten hlas dali, protože viděli za nimi silné osobnosti. A já si myslím, že opravdu nechci říct, že všichni lidi, kteří chodí ke krajským volbám, což byla asi třetina populace, volila vlastně nohama. Ale řada lidí volí nohama. Prostě volí jinak, než by volili vlastně do poslanecké sněmovny, třeba aby dali nějaký signál, nebo nejdou volit, aby taky dali nějaký signál této vládě. Já si myslím, že stojí určitě za zamyšlení, proč lidi takhle volili, proč v některých krajích posílilo hnutí ANO a je potřeba se s tím realisticky prostě zabývat a říct si, OK, tak pojďme přestávat lidi štvát třeba nadměrnýma regulacemi a udělejme spoustu pozitivních věcí, které jim ten život zpříjemní třeba maminkám s dětma nebo rodičům. To není jenom o digitalizaci a o tom, že můžou z domova žádat o nějaký příspěvek, ale udělejme jim tady větší jakoby svobodu. Zkusme se kouknout na regulace, jestli musíme mít spoustu zákonů, které dneska už jsou k ničemu a pojďme třeba pročistit náš právní řád. Já si myslím, že to jsou témata, který ten pravicový volič, konzervativní volič, kterýho my se snažíme oslovit, tak by ocenil. Ano, vy jste vlastně řekl, že vyhráli tedy Jan Grolich i Martin Kuba, že to byly ty silné osobnosti. Neukazuje to tedy, že spíše než ty strany zajímají lidi právě ty silné osobnosti. A co vy si z toho odnesete právě třeba pro ten váš volební sjezd, protože vám se tam rýsuje ve straně ještě další silná osobnost, to je Jiří Čunek, který by také možná rád se stal novým předsedou. Je ale také velice polarizující. Pak takovým tím kompromisním lídrem by mohl být například Marek Výborný, ale ten nevím, jestli zrovna má ten potenciál, aby nadchl ty voliče právě takovým tím charizmatem té silné osobnosti. Takže zajímalo by mě, jak vy to v té straně vidíte teď, jak tam probíhají ty zákulisní debaty. Tak já jsem taky polarizující osobnost. Vlastně vemte si v těch volbách do Evropského parlamentu ten počet vlastně preferenčních hlasů, ten nikdo jako nečekal. A z lidovců historicky byl největší počet preferenčních hlasů. Ale právě proto, že ty lidi buď to štvete, nebo vás mají rádi. A já si myslím, že tohle je typ politiky, která dneska jako slaví úspěch. U hejtmana Grolicha i u hejtmana Kuby to taky jsou jako lidi, kteří všichni milují, všichni zatleskají. Vemte si, jak třeba hejtman Kuba se vyjadřuje vůči vládě a dneska je to i
třeba jako promítnout do KDU-ČSL, takový to lidovecký možná nikoho nezajímá. Buď to jsou ty věci černý nebo bílý. Andrej Babiš je kontroverzní jako blázen, Tomio Okamura je kontroverzní jako blázen, rozdělují prostě lidi a vidíte, že prostě ten systém funguje. To též stačilo s Kateřinou Konečnou. Kateřina Konečná kontroverzní prostě, kterou část lidí prostě nenávidí, část lidí bezvýhradně miluje a u nás bychom taky měli dát nějaký signál. Když by nebyl prostě předseda, ta výrazná osobnost, která dneska je očekávaná, tak by měl být určitě první místo předseda. A nesmí to být dva strejdové, kteří si tam sednou a který nikoho nebudou zajímat. Víte, co je nejhorší pro politika? Když nikoho nezajímá, když ty lidi na něj nemají názor a on vlastně přežije. Ano, kompromisní kandidát. To já vždycky, když slyším, tak říkám, jo, kompromisní kandidát možná ve vládě, která je vlastně úřednická, ale ne kompromisní kandidát v momentě, když tady máte Andreje Babiše, Schillerovou, Havlíčka, který zatancují na TikToku a prostě ty lidi jsou unešený z toho, že se chovají jako normální lidi. Tam vedle nich jakýkoliv kravaťák, jakýkoliv politik, který bude svázaný, takový, jako bych řekl, seriózní, tak nebude zajímat. Vy říkáte, neuspějeme, pokud tam budeme mít ty dva strejdy. Koho tím myslíte? Já nechci nikoho se dotknout, ale prostě myslím si, že i skrze... Znělo to, že nejste úplný fanoušek Marka Výborného. Ne, já vlastně říkám i dneska prostě, my jsme jako hodný strejdové v KDU-ČSL, když se kouknete na vrcholní představitele a kdo z těch představitelů KDU-ČSL je prostě jako ranář. Kdo přijde, velmi často to vidíte třeba v televizních duelech v neděli, když se koukáte, tak najednou přijde do studia Filip Turek. A když Filip Turek, si myslím, že to není žádná jako osobnost, která by byla naplněná faktem, tak proti němu sedí náš ministr životního prostředí a prostě on si ho natírá na chleba. A já si myslím, že prostě ten přístup my musíme jakoby změnit. Musíme ukázat, že od samceč pod samceč, že prostě ano, lidovci dokážou kousat. Josef Lux byl brutálně neoblíbený. Vlastně Klaus mu dal spoustu přezdívek, had na 3 a takovýhle. A prostě vemte si, Josef Lux měl 9%. Takhle. No tak z toho, co vy říkáte, tak se tam rýsuje právě ten Jiří Čunek. Tak měl by on být podle vás tím novým předsedou? Teďka ty jednání budou probíhat. Já si myslím, že Jirka Čunek by mohl nějakým způsobem rozseknout nebo trošku bych řekl rozvířit ty vody stojatý a možná by mohl strhnout víc ten zájem. On se chytl Twitteru, na Twitteru docela dost jako reaguje na různý lidi. Na druhou stranu si nevím, do jaký míry třeba Jirka Čunek by nerozbil koaliční spolupráci Spolu. To je taky otázka a to je potřeba s ním diskutovat a víc diskuzi a pokud on by šel s konceptem a on ten koncept má, že lidovci by měli jít samostatně, tak je potřeba říct B. Jakým způsobem to jakoby chce dokázat a s jakými lidmi. A není to teď ještě nepředstavil. Ano, a není to teď koncept, který je možná životaschopnější, protože v situaci, kdy jste se Spolu rozhádalo s Piráty, s kterými už nemůžete počítat jakoby zřejmě s budoucími možnými koaličními partnery, tak je evidentní, že už tu volbu, zkrátka, tu vládu, příští vládu, by ty stávající strany sami neposkládaly, nemají podle těch odhadů takové výsledky. Takže i v ODS teď hlasitěji zaznívají hlasy, které mluví o tom, že by ODS měla být samostatná, silná a už se i veřejně mluví o tom, že by ODS měla zvážit tu možnou koalici s hnutím ANO a možná i s lidovci. Tak není to ta varianta, kterou by už také nějak hlasitěji zvažujete? Je to legitimní diskuze. To je prostě demokracie. V demokracii musíte ty koncepty dávat neustále na misky vah a hledat, co je pro vás jakoby nejvýhodnější. Jak možná bych řekl, že my jsme se s Pirátama nerozhádali. My jsme byli nejhodnější koalice Spolu, ta Piráty milovala. My jsme si je hýčkali. My jsme jim dali místo předsedů poslanecké sněmovny. Paní Richterová mohla vystupovat, kdy chtěla. Měli 3 ministry se 4 poslancema. Prostě víte co, my jsme tak jako
ve všem ustoupili, lidovci 23 poslanců, oni 4 a my jsme vlastně jakoby byli k ním takový ty hodný, bych řekl, který jim všechno dávali. Ale prostě, když je někdo neschopný a dostane nejdřív měsíc, pak 2 měsíce, a pak dostane 2,5 měsíce a není schopen vlastně vyřešit digitalizaci stavebního řízení a nevidíte ani na konci toho tunelu, který je hodně dlouhý. Vidíte ani záblesk světla, tak prostě ten člověk musí jít z vlády ven a padni komu padni. Jo. Takže Ivan Bartoš je neschopný. Jako nebyl schopen dotáhnout digitalizaci stavebního řízení, ale jinak Ivana Bartoše já považuji za jednoho z nejinteligentnějších a nejschopnějších pirátů, který tady v České republice máme. A je to člověk, se kterým já třeba osobně jako na pivo půjdu kdykoliv rád. Na druhou stranu si nemyslím, že to je prostě jako ten manažer, jako který je schopen vyřešit problémy této země. A ta forma, jakou to proběhlo, která se právě Pirátů velice dotkla, že mu to premiér, že ho bude odvolávat, sdělil po telefonu, ta je podle vás v pořádku, nebo už to máme brát jako také součást nějaké předvolební kampaně? Vy také už máte takovou ostřejší retoriku, tak ne, mění se časy teď. Vy se na mě usmíváte, tak reaguji na to, jak se mě hezky usmíváte a mě znáte. Já jsem prostě takový Radko Guda z české politiky, prostě já jsem takový bulldog, který ochraňuje ty strany, nebo za který kope, a tak jsem vždycky ostrej. A vždycky jsem takovýhle byl. Já si myslím, že to do té politiky patří, protože tam máme hodně takových kejvačů a mě tato politika prostě je cizí. Ale co se týká toho vyhození, prostě Ivan Bartoš měl přijít za premiérem a měl mu říct, jakým způsobem to vyřeší. A Ivan Bartoš přišel za premiérem a řekl mu 7 podmínek, za který bude podporovat vládu. Omlouvám se, jako, já se divím, že ho premiér nevyhodil hnedka ze dveří, ale prostě premiér je slušný člověk, vzal si timeout, to se tak jako to a zavolal mu. Tohle se asi těžko jako dá posuzovat, ale nevím, jestli bych to neudělal třeba jako stejně. Já myslím, že právě proto... Nebo ještě radikálněji. No, já bych ho asi vyhodil z těch dveří, jako říkám to na rovinu, a možná bych ho vyhodil ještě dřív, ale dobře. Pojďme hrát jakoby férově a říct si, ano, je nějaká politická situace. Digitalizace stavebního řízení není tak jednoduchá jakoby věc, ale bohužel někdo se tady kasal, že jsou experti na digitalizaci a na IT a výsledky ukazují, že možná to je velikánská fake news. Rozumím tomu. Na druhou stranu Petr Fiala právě tu svoji image vlastně založil právě na tom, že on je ten konsenzuální člověk, který neřeší ty věci emotivně, neřeší je navenek emotivně. A teď vlastně tahle ta image je značně pošramocená u řady voličů a právě se ptají, co tedy na tom Petru Fialovi ještě mají jakoby obdivovat, když najednou to, co vypadalo, že vlastně všechno on dokáže vyřešit, udržet tu koalici navzdory všemu, tak teď to tak úplně není. Tak nepoškodí ho to? Není tedy on i vlastně tím poškozen v rámci té strany a vlastně neoslabuje tuto jeho pozici v čele ODS? Pohledem zvenku možná ano. Já vám řeknu jenom pohledem mě jako politika. Já musím říct, že s Petrem Fialou my máme výborný vztahy. Já ho mám strašně rád. Já jsem vždycky ho obdivoval, četl jsem všechny jeho knížky, které on psal už jako profesor na vysoké škole a myslím si, že jako je jeden z mála znalců konzervativní politiky, prostě byl schopen tady předložit nějaký plán, který se mu povedlo dotáhnout do konce, to znamená stát se premiérem. A Petr Fiala samozřejmě je strašně hodný člověk. Já se ho vážím za to, on je člověk, který se vždycky snaží najít nějaký konsenzus. Prošli jsme si s ním vyjednávání o koalici Spolu do evropských voleb. Musím říct, takhle slušného člověka z politiků, to málo kdy se vidí, ale na druhou stranu Petr Fiala je tak jako enough is enough. Má prostě svoje hranice a já si myslím, že není možný si myslet, že si z Petra Fialy budu dělat srandu a budu chodit a budu se snažit vyhýbat některým důležitým věcem, protože Petr Fiala si musí uvědomit to a uvědomuje si to,
že má zodpovědnost za celou vládu, že má zodpovědnost za tuhle zemi. A prostě pokud něco nekončí, tak nemůžeme se tady tvářit, že to funguje. Já třeba osobně bych využil té příležitosti po volbách a já bych třeba obměnil třetinu vlády. Si myslím, že to není nic proti ničemu, že máme prostě rok do voleb a já si myslím, že v tomhle tom bych byl třeba jako daleko více razantní. Ano, spekuluje se o tom také, jestli by vlastně koalice Spolu neměla kandidovat s novým kandidátem na premiéra, jestli by neměl být obměněn i sám premiér. Tak je to podle vás ve hře? To asi je spíš nějaká interní diskuze v rámci koalice Spolu. V tuhle chvíli si to nemyslím. V tuhle chvíli já myslím, že Petr Fiala má silný mandát a v tuhle chvíli spíš se uvidí, jak to bude třeba po lidoveckém sjezdu, kdo bude v tom čele, kdo bude tvořit tu trojici. Zda si ta trojice vlastně sedne a zda budou hledat tu stejnou chemii, protože minule ta koalice Spolu byla založena, a to vám říkám prostě jako člověk, který byl ve volebním štábu a byl jeho místopředsedou se Zbyňkem Stanjurou, tak byla založena pouze a výhradně na chemii všech tří předsedů. Petr Fiala, Markéta Adamová Pekarová a Marian Jurečka. Když ta chemie tam nebude, tak nebude žádná koalice Spolu a nebudou ty výsledky a nebude to prostě fungovat. Takže ano, tak můžeme změnit vždycky lídra, to je vždycky je první na snaze změnit kapitána nebo změnit vlastně trenéra toho týmu. Na druhou stranu musíme jako přemýšlet o tom globálně, jestli to přinese ten kýžený výsledek. No, jaké jsou tedy teď šance, že vy tu koalici Spolu opustíte, že skutečně bude zvolen například Jiří Čunek a lidovci půjdou sami za sebe a budou se spíš poohlížet už po té budoucnosti po boku hnutí ANO po příštích volbách? To nevím, já si nemyslím, že bychom se kdykoliv jako pohlíželi po nějaké skvělé budoucnosti vedle hnutí ANO. Tak už jste s nimi byli ve vládě. Jo, ale ona je potřeba vlastně jakoby u nás se zamyslet, jestli fakt chceme, aby ta strana přežila 21. století. Máme 100 let historie a my musíme jako popřemýšlet o tom, co je to, proč nás člověk by měl volit nebo proč by k nám měl vstoupit. A to je důležitý pro nás možná víc jak pro jakoukoliv stranu, protože v řadě stran máte několik členů, příznivců, kteří přijdou, odejdou, ale u nás jsou ty členové vlastně strany celé rodiny. Většinou je to prostě třeba 6. a 7. generace jako členů KDU-ČSL. Takže my musíme hodně diskutovat a bude to prostě brát jako v každé demokratické diskuzi hodně času a uvidíme, co bude výsledek. Já pevně věřím, že právě lidová strana a ta křesťanská demokracie v České republice určitě budoucnost má, ale musíme té budoucnosti dát tvář a musíme jasnou vizi. A vy máte sám nějaké ambice, pokud jde o pozice v předsednictvu? Tak já už chci být jenom kosmonautem. Já už jsem si splnil všechno, co chci být. A co se týká předsednictva, tak já jsem členem předsednictva ze své funkce. A já si myslím, že to, co bych měl dneska udělat, tak bych měl hlavně pomoct mladým lidem, aby šli nahoru a stali se součástí nějakého širšího předsednictva KDU-ČSL. Já si nemyslím, že v tuhle chvíli právě třeba tím, že si uvědomuji, že moje osobnost je polarizující a že když bych vstoupil nebo na ten piedestal té politické strany, tak bych chtěl výraznou obměnu vlády a včetně našich ministrů, tak v tuhle chvíli tu ambici prostě nemám. V tuhle chvíli budu dělat svoji práci europoslance nejlíp, jak budu moci a budu sloužit této zemi v Bruselu. A to jsou takové slova zkušeného politika. Pojďme se podívat na osud dalšího zkušeného politika Miroslava Kalouska, protože teď se hodně mluví o tom, on opustil i TOP 09, že skutečně na spadnutí, kdy on oznámí, že přijde s nějakou novou stranou. Obáváte se toho, že by vám to mohlo odloudit další členy, kromě TOP 09, tak i vám lidovcům? No já už jsem před časem říkal Vojanovi Lipavským, že v té vládě přežije a přežil. Dokonce jsem mu nabít nějakou spolupráci, nemyslel jsem tím členství.
Teďka se trošku bojím, aby neřekl, že Mirek Kalousek bude s náma spolupracovat a nestalo se tak, protože to se taky může stát. Já se nebojím toho, že Mirek odláká. Tak už to jednou udělal, když opustil lidovce. Ano, ale on vlastně víc už loví v těch vodách, bych řekl, takových těch konzervativně pragmatických jakoby voličů. A to je spíš TOP 09 a to je vlastně víc jakoby ODS. Je možný, že by s tím projektem mohl uspět. Já Miroslava Kalouska určitě nepodceňuji. Myslím, že on je prostě talentovaný politik, šikovný, ale je otázka, jestli za ten necelý rok je schopen tady najít, to není jenom o Miroslavi Kalouskovi, a je to o tom, aby našel dalších 20-30 schopných jakoby lidí, kteří budou přitahovat pozornost a kteří s ním tu stranu vytvoří. Protože vy musíte mít kandidátky plný, musíte mít týmy, který vám tu kampaň budou dělat a musíte mít nějaký finanční zázemí, se kterým do toho půjdete. A jak udělat stranu na zelený louce, a to vám říkám ze svojí vlastně životní politickou zkušeností, není tak jednoduchý. Jako těch prvních 5% těch je nejdražších. A jak finančně, tak bych řekl i energii a všem. Takže on to možná vypadá, přijdu, založím stranu, ale i ten Mirek Kalousek cítí, že by potřeboval nějaký support, nějaký fever, který by jako tlačil. On bude ten vizionář, to Mirek Kalousek dokáže a potřebuje někoho, kdo to vlastně fakticky odedře, tu stranu. A to není zase tak jednoduchý. A je tady další strana, která se tak pomaličku rodí, chce vlastně se více rozrůstat, a to jsou motoristé. Teď vlastně v těch krajských volbách velice pohořela, nebo naprosto pohořela přísaha, se kterou oni jsou spojeni. Robert Šlachta tady uspěl v Senátu, ale teď se mluví o tom, že motoristé by někdy v listopadu nebo prostě někdy před koncem roku měli mít nějaký ustavující sjezd, kde by vlastně představili nějaké to svoje širší členstvo a mají také nakročeno do té poslanecké sněmovny. Tak jak vidíte jejich osud? Nevím. Popravdě nedokážu hodnotit. Pro mě jako Filip Turek je velmi příjemný kolega, se kterým se dá jako velmi dobře povídat. Je vzdělaný. Otázku mám u Petra Macinky. Já dlouhodobě prostě v jeho vyjadřování necítím nějakou, bych řekl, energii. Nemyslím si, že to je charismatický předseda tohoto sdružení, takže otázka je, jestli dokážou najít nějaký program, který osloví lidi. Ono je super vlastně mít jako program hranatost a dělat skvělý videa na sociálních sítích, ale pak ty poslanecké volby, to je jedna z nejtěžších disciplín. A tam rozhoduje nejenom nějaké emoce na sociálních sítích, ale fakt rozhoduje hodně kompetence těch lidí a rozhoduje právě to, koho vlastně volit nechcete. Koho nechcete, aby byl premiér. A řada voličů, který vlastně by volili motoristi, tak nechtějí, aby se spojili motoristi s hnutím ANO a vytvořili vládu. A to může být zásadní faktor pro to, aby uspěli nebo neuspěli. A když se tady teď ještě závěrem vrátím k tomu vašemu blížícímu se sjezdu, tak kdybyste si měl vsadit, tak kdo podle vás tady bude, kdo má největší šance aktuálně být tím novým předsedou? Aktuálně se zvýšily obrovské šance. Kdybych si měl kurzově vsadit, tak teďka má kurz 1,1, má Marek Výborný, protože ho podpořila jeho moravská organizace, což je největší organizace v České republice. Bude ale záležet, jestli právě Marek Výborný a Marian Jurečka mají na sjezdu potenciálně stejného voliče. A jestli přijde Jiří Čunek, tak se ty misky vah vlastně vykývnou úplně někam jinam a pak je otázka toho zásadního, a to je projev předsedy na sjezdu nebo kandidáta na předsedu. A ten, kdo bude mít nejlepší projev a ukáže tu vizi, tak ten se stane předsedou. To jsem si 100% přesvědčený. I když dopředu budou ty předsednictva nebo ty krajské organizace vyzývat volte toho nebo toho, tak potom na tom samotném sjezdu to může být všechno úplně jinak. Tak se necháme překvapit. Děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Přeju krásný den. Děkujeme i vám, milí diváci, a budeme se těšit opět příště u pořadu Napřímo.